TV Deko uvádí Ticho už to roste. V noci na svatého Anatola už je marmeláda v hrnci. Rozhoďte po své zahradě stříbro. To nám vypráví okurka. Chraňte červené ovoce, jestli si na něm chcete pochutnat. Braňte se šikovně jejich jedu. Rozbíjejte talíře a dodejte své terase letní vzhled. Šedé rostliny na slunci. Rádi na svých zahradách vidíte zářit barvy svých oblíbených květin, ale možná, že by se vám také líbilo, kdyby na jiných místech spočinul váš pohled na rostlinách, kterým také nechybí lesk. To je veliká výhoda rostlin, kterým se říká šedé. Jejich listoví připomíná stříbro. Tyto dámy s bledou pletí mají většinou v oblibě suchá a slunná stanoviště, kde samozřejmě ze sebe dokáží vydat to nejlepší. Začněme touto oduševnělou šedí. Přejďte rukou po větvičkách svatolíny, jen abyste si vychutnali vůni, kterou vydává. Vytváří ty nejkrásnější bordury, které se k tomu, aby zůstaly kompaktní, musí pravidelně stříhat. Co se dá dělat, musíte kvůli tomu obětovat květy. Bude se vám líbit krásné listový pelinku, který také krásně voní. Tenhle Artemisia absinthus, který se destiloval a vyráběl se z něj zakázaný nápoj, nebo tenhle jiný, ještě šedivější, ještě jemněji vykrajovaný Artemisia poviscastl, který by se také hodil na vaření. Ještě bordury s něžnými a sametovými listy těchto medvědích oušek nebo zaječích oušek, seriózně Stachus byzantina. Stále ještě ke stříbru, které se od května do září zdobí diskrétními modrými kvítky, patří tady Teucrium fructicans. Celý rok bude jeho listový na rubu sametově bílé vnášet záři do zahrady, která se těší mírnému klimatu. Je velice podajné a snáší pravidelný střih, který z něj umožňuje udělat nádherné tvary. Obdivujte tuto hrušeň, není jen tak ledajaká, smuteční hrušeň s listy vrby. Nebudete ji sázet kvůli plodům, ale kvůli její výjimečné koruně a záři jejího listoví, které jako tady se tak jemně odráží od této kamenné zdi. Trošku se sehneme, abychom mohli přejet rukou po tomto zvláštním polštářku, který vypadá, jako by byl vytvořen z mechu. Tak to není. Tato kotula hispáda se ve skutečnosti řadí do rodiny Asteraceae. Co nám na tom záleží, je tak něžná. V červnu vyrazí malé žluté kuličky, květy. Konečně nemůžete jen tak přejít kolem nádherného listoví zastřiženého artičoku, který se už chystá vykvést. To se povedlo. Dostal ten dobrý nápad a přišel ozdobit tady zadní část zahrady. Kdo řekl, že všedé je život smutný? Vidíte, jak všedé zahrada září? Okurky. Upřesníme předem, okurka pochází z Indie. Číňané ji jedli už 5000 let před naším letopočtem. Představte si, že je císař Tiberius měl tak rád, že je jedl každý den. Vždyť se říkalo, že po okurkách je člověk chytřejší. Neplašme se a pojďme se podívat do zahrady, jak je na tom naše výsadba, kterou jsme prováděli mezi 15. dubnem a 15. květnem a dokonce až do června. Pokud jde o odrůdy, máme na výběr marketer, nejranější s dlouhými a válcovitými plody, Belcanto hybrid F1, odolný vůči nemocem, nebo hodně plodící štědrý. Všem se bude líbit v lehké půdě, bohaté na organické prvky. Zrýte tedy důkladně půdu a přidejte chlévskou mrvu. Pokud jste tak neučinili již na podzim, vyznačte si řádky na vzdálenost 1,20 m a uložte semena do hnízd 60 cm od sebe. Udělejte jamku hlubokou 10 cm a naplňte ji kompostem, do kterého vložíte 4 až 5 semen, z nichž později, až vzejdou, necháte jen dvě sazenice. Aby se okurky řádně rozvětvily, musí se zastřihnout. Až budou mít sazenice víc než 3 listy, zaštípněte je nad druhým. V tu dobu také musíte připravit na stýlku, aby se plazily v suchu, nebo ještě lépe pod pěru a nechat je šplhat nahoru. Za několik týdnů budete moci ochutnat svoje plody jako salát. Jestli je vám někdy líto, že jsou lehce nahořklé, odstraní to tenhle malý trik.
Uřízněte koneček okurky a třete, dokud se neobjeví bílá pěna, kterou potom odstraníte. Na talíř nebo na obklad v salonu krásy každý si pěstuje svou okurku. Rybíz pod velkou ochranou. Tak jsme se dočkali, bude vrcholit sezóna červeného ovoce. Červený a černý rybíz se bude moci přidávat do ovocných salátů a rozpouštět se v marmeládách. Za podmínky, že je nesnědí ti malí mizerové sezobáčky. Postarejte se tedy předem, abyste odradili mlsné choutky drozdů a kosů. Síť je samozřejmě vhodný prostředek, jenomže když ji položíte přímo na větve, může se roztrhnout a ovoce tak blízko jejich ok není vždycky dobře chráněné. Malá konstrukce okolo keře to dobře vyřeší. Těchto několik elektrikářských trubek, které nařežete o metr vyšší než je keř, který chcete chránit, a několik spojek vám k tomu poslouží. Zapíchejte trubky v pravidelných vzdálenostech okolo stromku naproti sobě. Spojte je tak, že zastrčíte v místě spoje tyčku, abyste ho zpevnili. Teď máte konstrukci hotovou a už vám zbývá jen na ni položit síť a zatížit ji dvěma dušemi z mopedu nebo kola naplněnými pískem a na konci zavázat. Teď si můžete být jisti, že sklidíte celou úrodu. Jiná metoda. Vezměte tkaninu na rychlení, ustřihněte ji tak, aby dostatečně odpovídala obvodu a výšce keře. Dvojitou lepicí páskou širokou 2,5 cm to olemujte nahoře i dole. Provlékněte dovnitř provázek, dejte tkaninu k sobě a slepte strany. Teď můžete navléknout pouzdro okolo keře a uvázat smyčku dole na kmeni. Vytáhněte horní část nad keř a také ji zavažte. Plody uzrají rychleji, budou-li chráněné před deštěm, který je poškozuje, a ptáci se jich ani nedotknou. A to není všechno. Kdyby přezrálé rybízy měly padat na zem, místo abyste je nechali ztratit na zemi, snadno je seberete ze dna tohoto pytle. Zůstanou tak čisté. Jestli se vám tyto dva způsoby zdají pracné, můžete si vždycky ozdobit svůj rybíz jako vánoční stromeček a pověsit na něj proužky z taniolu a proč ne, několik rolniček nebo zvonečků. Ale výsledek není zaručený a může se vám stát, že budete mít hodně smutné ovocné saláty letos začátkem léta. Malé jedy. Léto v sobě skrývá všechna možná nebezpečí. Teplé počasí nás nabádá k bezstarostnosti, ale provokuje také všelijaké potůrky, na které bychom rádi zapomněli. Pěkně se posadíte do příkopu, abyste si otrhávali kopretinu. Mám ji rád trošku hodně a už vás to svrbí. To je neštěstí, sedli jste si do mraveniště a taková hrůza, jsou to červení mravenci a už vám pádí po nohách a jejich kyselina mravenčí už vás svědí. Co dělat? No tak čelit účinkům kyseliny jinou, kyselinou bílého octa, který máte v kuchyni. Namočte si kapesník a třete místo, které vás dráždí. Bolest by se měla velmi rychle zmírnit. Léto je také čas včel a vos. Ty první vás píchnou jen, když je dráždíte, protože dobře vědí, že v tom nechají žihadlo a tedy i život. Agresivnější vosy v tomto ohledu nemají žádné problémy. I když ocet také může být účinný, můžete sehnat u svého lékárníka tento malý velice užitečný nástroj vývěru. Když vás píchne vosa, pokud je to včela, nepokoušejte se žihadlo vytáhnout, vyberte si vhodný nástavec a umístěte ho na injekční stříkačku. Přiložte přísavku na píchnutí a stiskněte píst. Jak se vytvoří vzduchoprázdno, vaše kůže se vtáhne dovnitř i s velkou částí jedu. Povytáhněte píst, aby se kůže uvolnila a potom dezinfikujte obkladem napuštěným antiseptickou tekutinou. Když se budete méně obávat těchto malých potvůrek, tím lépe si užijete teplých slunečních paprsků. Tisíc talířů. Zase jste právě rozbili talíř
To nic, takhle se to opotřebovává. Když už se to stalo, seberte střepy, mohou se hodit, uvidíte. Skutečně všechny tyto zlomky, ke kterým můžete přidat kousky staré nakřáplé strakaté majoliky z úklidu půdy, použijete k vytvoření letního koutku na terase, když obléknete tyhle obyčejné květináče do nových šatů. Ve velké míse nejprve trochu namočte toto lepidlo na dlaždice, nejlépe bílé, tak, abyste získali hustou a hladkou hmotu. Potom položte květináč vzhůru nohama na stůl a potřete ho lepidlem pomocí špachtle. Začněte dole a pokryjte jen čtvrtinu výšky květináče. Vrstva musí být dostatečně silná, aby se do ní střepiny majoliky mohly pěkně zabořit. Pracujte postupně a vybírejte vhodný kousek tak, který tam co nejpřesněji zapadne. Hrajte si s kontrasty. Použijte jednotlivé kousky a sem tam uplatněte motiv obruby. Uhlaďte svoje prsty. Když je květináč velký, nemůžete nalepit všechno najednou, protože váha kousků by rozhodila ty spodní. Počkejte 24 hodin a dokončete práci. Když jsou kostičky pěkně přilepené a cement drží, ale ještě nestvrdnul docela, můžete nakonec celé seskupení vyčistit. Když budete čekat moc dlouho, už to nepůjde. Vyčistěte kostičky kouskem hadříku z hora dolů. Tady je vaše první hotové mistrovské dílo. Obraťte ho, abyste ho mohli obdivovat. Poučeni touto zkušeností se budete moci pustit do většího dobrodružství a vytvořit různé varianty, například obalit lepícím papírem část květináče a pokrýt jen část jeho povrchu. Konečně, pokud se budete procházet po mořském břehu, co kdybyste si přinesli ty nejkrásnější mušličky, jaké najdete? Vybírejte ty pěkně ploché, aby se s nimi snadněji pracovalo. Takhle díky technice tisíc talířů budete moci dodat těmhle zahradnickým květináčům lázeňský vzhled, když je pokryjete úplně nebo částečně. Tak tedy letní rostliny, rostliny, které milují slunce a sucho, najdou pěkné místo v těchto hezkých nádobách. Když je položíte na vrstvu písku nebo štěrku, připomenou vám sny o mořském břehu. Tak honem položte si tu velkou mušli k uchu a pusťte se do toho. Et partez pour de bon. Vyrobila TV Deco v roce 2006.